Dobrý den, vítám všechny příznivce robotů VEX. Ve druhé lekci si ukážeme, které příkazy používáme ke zobrazení informací a přehrávání zvuků. Po spuštění aplikace ModKit vidíme na pracovní ploše zobrazenou řídící jednotku robota. Naučíme se, jak zobrazovat informace na displeji řídící jednotky a přehrávat zvuky prostřednictvím vestavěného reproduktoru. V horní části aplikace ModKit jsou dvě ikony, nazvané Robot a Blocks. Po spuštění je prostředí v režimu Robot a v boční liště vidíme zobrazené součásti robota, senzory a motory. Pokud klikneme na ikonu Blocks, přepneme se do okna programování. V boční liště se zobrazí okno s příkazy, ty jsou rozděleny podle toho, k jakému senzoru patří. Pokud chceme zobrazit text na displeji řídící jednotky, začneme tím, že v boční liště vyhledáme blok Start, klikneme na blok levým tlačítkem myši. Tlačítko držíme a blok přetáhneme na pracovní plochu. Pak tlačítko pustíme. Vyhledáme blok Repeat s předepsaným číslem 10. Pokud klikneme levým tlačítkem myši na číslo 10, údaj můžeme editovat. Po editaci klikneme opět levým tlačítkem kamkoliv na šedou pracovní plochu a tím údaj potvrdíme. Program na displeji vypíše dvakrát námi zadaný text. Vyhledáme blok Print a přetáhneme ho na pracovní plochu. Klikneme do bílého políčka levým tlačítkem a slovo hello přepíšeme na české ahoj. Údaj potvrdíme kliknutím na pracovní plochu. Nyní projekt přejmenujeme. V horní liště uprostřed klikneme levým tlačítkem na název Untitled Project a název smažeme. Zapíšeme název lekce 2. Kliknutím na plochu potvrdíme. Dále klikneme na ikonu projekt. V otevřeném okně klikneme na položku Save a program uložíme. V pravé části horní lišty jsou těsně u sebe tři tlačítka. Kliknutím na tlačítko označené šipkou dolů námi sestavený program nahrajeme z počítače do řídící jednotky robota. Pokud jste do řídící jednotky program neukládali, objeví se tabulka Vyberte programovou pozici a pod ní nabídka 4 pozic, na které lze program v řídící jednotce uložit. Výběr provedeme kliknutím levým tlačítkem na jeden ze 4 kroužků, tlačítkem OK výběr potvrdíme. Kliknutím na prostřední tlačítko označené trojúhelníčkem program spustíme. Pokud klikneme levým tlačítkem myši na program sestavený na pracovní ploše a tlačítko myši držíme stisknuté, přetažením na boční lištu program smažeme. Nyní vyzkoušíme přehrávat zvuky. Z boční lišty přetáhneme blok Přehrát zvuk. Přidáme ho k bloku Start. Program nahrajeme do řídící jednotky a spustíme. Pokud je vyžadován výběr slotu, slot kliknutím vybereme a potvrdíme. Program spustíme kliknutím na tlačítko s trojúhelníčkem v horní liště. Pokud chceme slyšet zvuk trvale, postupujeme takto. Klikneme levým tlačítkem na barevnou část bloku Přehrát zvuk, tlačítko držíme a tažením blok odpojíme. Poté přetáhneme z boční lišty na pracovní plochu blok Navždy a připojíme pod blok Start. Poté klikneme na blok Přehrát zvuk na pracovní ploše a tažením ho přemístíme do bloku Navždy. Program nahrajeme a spustíme. Zvuk ukončíme kliknutím na tlačítko označené čtverečkem. V další ukázce budeme kombinovat vypsání textu s využitím bloku Čekej. Přidáme ještě blok Přehrát zvuk. Po spuštění programu se vypíše slovo Ahoj a po jedné sekundě se ozve zvuk, který bude trvat jednu sekundu.